České republice je člověk trestně odpovědný od 15 let. Nicméně objevují se případy páchání trestných činů dětmi pod touto věkovou hranicí. Děti byly pachateli ublížení na zdraví, týrání, vyhrožování, vražd a činů s následkem smrti, loupeží, vloupání, krádeží a dalších. V roce 2004 byla znásilněna a ubodána dívka svým 13-letým spolužákem, přičemž celý akt byl předem naplánován. Ve stejném roce skupina 6 mladistvých ubodala seniorku kvůli pár tisícům korun. Pachateli byly děti ve věku od 12 do 15 let. V roce 2013 mají na svědomí 1/7 všech vražd osoby mladší 18 let, přičemž 40% z nich způsobily děti mladší 15 let. Všichni budou po dovršení 18 let propuštěni z polepšoven a diagnostických ústavů bez záznamu v trestním rejstříku. Celkově však kriminalita dětí mladších 15 let od roku 1999 výrazně poklesla. Měla by být snížena hranice trestní odpovědnosti na 14 let? Já si myslím, že posunutím hranice trestní odpovědnosti by se snížila kriminalita mládeže v Čechách. Takže to beru za velice přínosné pro náš stát a měla by se trestní odpovědnost posunout na 14 let. Rozhodně jsem a důvodem, proč jsem pro snížení, tak je ten, že z vlastní zkušenosti mám a dělala jsem v obchodě, kam mi chodili krát i menší děti, než bylo 15 let. Já si myslím, že v určitých oblastech by určitě snížená být měla, obzvláště co se týká těžkých zločinů typu vražda nebo nějaký, řekněme, podvod většího charakteru. A myslím si, že prostě je to v pořádku, protože ten věk těch mladých zločinců se snižuje a je potřeba s tím něco dělat. A jako to, že jde do pasťáku a v 18 propustí, není v pořádku. Souhlasím s tím, aby se snížila ta trestní odpovědnost z 15 na 14 let. A důvod? Myslím si, že už ve 14 jsou vychovaný natolik, nebo mají k tomu blízko, že ten rok už na to nehraje nějakou velkou roli. Ano. A důvod? Obecně si myslím, že práh všeho se snižuje. Práh citlivosti, práh odpovědnosti, práh slušnosti. Tak proč by se neměl snižovat práh trestní odpovědnosti? Navíc, ne, že by to byla jediná výchovná metoda, ale všechno, co bude nějakým způsobem regulovat chování mladé generace, která se ne vždycky chová správně, tak si myslím, že je dobře. Přísnost je na místě. Určitě nejsem a vycházím ze své dlouholeté praxe, kdy soudím trestní věci mladiství. A domnívám se, že mravní a rozumová vyspělost neumožňuje snížení trestní odpovědnosti u dětí na 14 let. Pokud se jedná o závadové jednání takovýchto osob, tak existuje celá řada opatření institutu, které lze řešit v rámci opatrovnického řízení a podobně, ale nikoli v trestně právním postihem.